Miloslav Švandrlík Dědek proti Alibi Nadporučí kříž si vyměnil s poručíkem Blotkem pohled plný hraného zoufalství. Důchodce Čambal, kdysi major VB a stále ještě jeden z nejzuřivějších detektivů v tomto státě, se právě vrátil z dlouhodobého léčení a byl na cestě na stanici. Že už si tědek nedá pokoj, kroutil hlavou blodek. Já až se dostanu do důchodu, jestli se toho ovšem dočkám, tak si koupím prut a budu chodit na pstruhy. V životě už nebudu chtít nic slyšet o nějakém kasaři nebo lupiči. Já budu pěstovat norky, řekl kříž, nebo možná nutrie, ale pro dětka je kriminalistika koníčkem. Takový by snad měli sloužit do posledního dechu. Jen počkej, tento tu zase rozsvítí, varoval ho blodek. Vsadím se, že se vrátil plnej elánu a zase nám s něčím zamotá šišku. My si ji zamotat nedáme, rozhodl se kříž. Už čtyři roky není naším představeným a může být rád, že mu to fušování do řemesla vůbec trpíme. Za chvíli vstoupil dědek do místnosti. Pozdravil se srdečně s bývalými podřízenými a začal žvatlat o poměrech v sanatoriu. Kříž i blodek si oddechli, protože dokud jim nezačal vrtat do rozdělaných nebo dokonce už uzavřených případů, byl docela snesitelným společníkem. Ale Čambal nepřišel vykládat o léčení plicních chorob. Ten Venda Rampa sedí, řekl náhle. To teda sedí, potvrdil mu tento nesporný fakt příš. A záhadnou záležitost z toho neuděláte ani vy? Ten nejjasnější případ, jaký jsem kdy viděl. Dělal káču v plynostavu, strážný ho vyrušil a on utek. Na základě popisu jsme šli za ním a načapali jsme ho, jak se zrovna převléká do pyžama. V půl pátý ráno. Uhodili jsme na něj a hned se přiznal. Venda Rampas se přiznal, divil se Čambal. Ten starý pacholek zatloukal, i když jsme ho chytili s hasákem v ruce. To, že les do pyžama, není přece žádný důkaz. No, přiznal se, řekl kříž. A strážný ho identifikoval. Takovej krátkozraký dědek nemůže nikoho bezpečně poznat, mávl rukou Čambal. Ten je rád, když rozezná ženskou od mužskýho. Prosím vás, sepnul ruce kříž. Když už chcete do něčeho mermomocí šťourat, tak si najděte něco méně jasného a nesporného. Ba ne, chlapečku, řekl dědek. Venda tuhle káču neudělal. Blodek vyskočil ze židle a zaúpil. O kříže se zřejmě pokoušel jim dloby. Já tu káču viděl, pokračoval klidně Čambal. A proto jsem taky za vámi přišel. Typická práce podroužka nebo karmazína. Oba se zaučovali u Berty Holana, co je teď ve Švýcarsku. Venda Rampas pracuje úplně jinak. Venda Rampas se přiznal, zlobil se kříž. Přece není šílený, aby bral na sebe něco, co neudělal. Nikdy takový sklony neměl, souhlasil Čambal. A pochybuju, že by se v něm něco takového probudilo. Tak vidíte, řekl Blodek. Ostatně je možné, že nepracoval svou metodou jen proto, aby od sebe odpoutal podezření a uvrhl je na své kolegy. A pak se vám přiznal jen proto, že jste ho přistihli, jak se chystá v půl pátý ráno do postele. Pokyvoval hlavou dědek. Kde pak, mladenci? Za tímhle tím něco vězí. Pro nás je to uzavřený případ, rozhodl kříž. Dědek pokrčil rameny podal křížovi a blotkovi ruku a řekl, že když má tolik volného času, že se zatím trochu podívá. A spokojeně vyplul, nedbaje jejich poněkud soustrastných pohledů. Venda Rampas seděl na pankráci a byl velmi překvapen, když se dozvěděl, že má návštěvu. A když spatřil starého Čambala, zatvářil se dost znechuceně. Představ si, Vendo, řekl Čambal bodře, že jsem ti vlastně přišel dělat advokáta. Já si totiž myslím, že jsi nevinný jako Lilie. O čem to mluvíte? divil se Venda. O tý káče v plynostavu. To udělal podroužek nebo karmazín. Řekni mi, proč je kryješ. Blbost, ty, jsi, pokud vím, dělal vždycky sám. Jsi individualista. Ani ženskou si do toho, jakže ji nenamočil. Jak to, že máš najednou takovýhle komplice? Fantazírujete, dědoušku. Už vás ta fízlovina zmáhá. Uvidíte, že skončíte ve cvokhauzu. Tak ty jsi to tedy udělal? Jo. Sám? Úplně sám jsem přece individualista. No, já si to ještě trochu prověřím. Venda se najednou rozlobil. Hergot, dětku, nechtěl byste mě konečně nechat na pokoji? Musíte otravovat i ubohýho vězně? Nestačí vám, že upím v žaláři? Mrzí mě, že upíš nevině. Jděte se svým humanismem k šípku koulel očima rampas. Vidím, že tě má přítomnost po dráždí, chechtal se Čambal. No, já už tě nebudu obtěžovat. Když jsi to udělal, tak si pikej. Podroužek to neudělal 24. června, kdy byl učiněn pokus o vyloupení pokladny v Plynostavu. Byl v Bratislavě u dcery. Stoprocentní alibi zbýval tedy karmazín. Ale to se Čambalovi nějak nezdálo. Karmazín a Rampas se nikdy neměli příliš rádi. lze to tak mírně vyslovit. Bylo velice nepravděpodobné, že by se dali dohromady. Jaký by to mělo smysl, aby šel Rampas sedět místo Karmazína? Počkat, vydechl náhle dědek. Co se takhle poptat pozdraví Bertíka Holana? Jestli pak mu ještě svědčí pobyt u Ženevského jezera. Vytočil číslo majora Heidi a dočkal se odpovědi, která ho ani nepovzbudila, ani nesklamala. Berta Holan zmizel dočasně z očí švýcarské policie. To, že by se ilegálně vrátil do ČSSR, se nedá vzhledem k jeho mentalitě předpokládat. Nelze to ani ovšem stoprocentně vyloučit. Čambal usilovně přemýšlel a najednou se uhodil do hlavy. Ježíš Maria, já jsem starý mezik, který fakticky patří do důchodu, spílal si. Proč jen nás ta skleróza zachvacuje tak záhy? Já, idiot, se starám o to, kdo se pokusil udělat tu káču v plynostavu, a ono o to vůbec nejde. Co když to udělal karmazín? Venda s tím vůbec nesouvisí a vzal to na sebe z nějakých dosud neznámých důvodů. A Čambal se pevně rozhodl, že vypátrá, co dělal doopravdy Venda Rampas v noci z 24. na 25. června. Jestliže mu stojí za to jít bručet za Karmazína, tak musel mít rozdělanou nějakou pořádně velikou věc. Nejdříve se dostavilo zklamání. 24. června nebyla hlášena na celém území republiky ani jedna vyloupená pokladna. Pouze ten pokus v plynostavu. Venda tedy tu noc nepracoval. Nepracoval. Nepracoval vrčel Čambal. A co když změnil profesi? Takové případy nejsou běžné, ale u tak fikanýho hocha, jakým je Venda, to nelze vylučovat. Vydal se za karmazínem a rozhodl se být velmi stručný. Ty si myslíš, řekl mu, bůh ví, jak si když Venda bručí za tebe, ale proděláš na tom. Nevím, o čem mluvíte, pokrčil rameny karmazín. Nebudu ti tu vykládat báchorky, řekl dědek. To, že skočíš vendovi na každý špek, je tvoje věc. Dědek odcházeje, blísknul pod schlíplem karmazínovi očima. Víš, co máš dělat? To už přestává všecko, zlobil se nadporučí kříž na Čambala. Já si vás, soudruhu, vážím, Trpím vám, abyste se pletl do věcí, které už máte přenechat k řešení jiným. Ale co je moc, to je moc. Přijde za námi karmazín a div nás neprosí, abychom ho zatkli pro trestný čin, pro který si odpikává trest Venda Rampas. To je vaše práce. V pořádku, řekl dědek. Nic není v pořádku, bránil se kříž. I kdybyste měl pravdu a pachatelem byl Karmazín, co pak lze vynucovat přiznání takovým způsobem? Což pak si můžeme dovolit vyhrožovat nějakou dvojnásobnou vraždou s politickým pozadím, která, notabene, vůbec neexistuje? Vy ne, čechtal se Čambal, ale já si to dovolit můžu, protože jsem sklerotický důchodce a soukromý detektiv. No jo, pronesl smutným hlasem poručík Blodek. Ale řekněte mi, co z toho máte? Rozbijete naše teorie. Karmazín si půjde sednout, Vendu pustěj na svobodu. To by scházelo, vykřikl dědek. Já mu dám svobodu. Tomu přišijeme pořádnej flastr. Za co? zeptal se ironicky nadporučí kříž. Snad ne za dvojnásobnou vraždu s politickým pozadím. Jo, mládenci, řekl Čambal, to já sám ještě nevím za co. Budeme se muset po něčem porozhlídnout. A k tomu potřebuju vás. Já mám takovej dojem, že až na to venouškovi kápnem, tak se smíchy neudrží. Ta vaše zatracená intuice, bručel kříž zapomněl si dodat bez solidního vědeckého podkladu, připomínal mu dědek. Venda Rampas šel od jak živa po penězích, vykládal dědek. A tak to, co udělal, bude mít zřejmě tenhle motiv. Zjistěte, co všechno se stalo 24. června až do pozdních nočních hodin. Nezajímejte se o mravnostní delikty, jízdy v opilosti a podobné věci. Samozřejmě se nevzrušujte nad ukradenými králíky nebo nad krádeží peněženky. Jestliže je má teorie správná, musí jít o pořádný zločin pro peníze. To nebude tak těžký, řekl kříž, protože nežijeme v Texasu. Tady jsme na těžký zločiny přece jen chudí. Ale přesto si od těch vašich prognóz moc neslibuju. To nemusíš, vrčel důchodce. Já na tobě nežádám slepou důvěru, ale trochu poctivý kriminalistický práce. Víš, že Venda Káču neudělal. Víš, že to vzal z nějakých důvodů na sebe. A teď jde o to, dozvědět se z jakých. Aby byl na návštěvě u vdané dámy kterou nechce kompromitovat, to se mu nepodobá. Já si myslím, že potřeboval alibi a vděčně popad i takový, který je spojeno s přijatelným flastrem. No, dáme se do toho, pravil nadporučí kříž, kterému se v tom okamžiku zazdálo, že je Čambal opět jeho nadřízeným. Tak co, hoši? zeptal se dědek dychtivě. Byla tu vražda devítileté holčičky v okrese Beroun. Sexuální důvody, pachatel dosud nevypátrán, hlásil Blodek. Blbost, mávnul rukou dědek. Říkal jsem vám, abyste takovýhle záležitosti nechali plavat. Venda je v tomto směru normální. To bych se nikdy neodvážil tvrdit, řekl záhadně Blodek. Taková věc se nedá nikdy odhadnout. Nesmysl, zlobil se dědek, Já mám na vendu spadeno, ale co se týhle věci týče, tak za něho položím ruku do ohně. A položíte ji i tehdy, když vám řeknu, že Rampas má na Berounce chatu a to ne je příliš daleko od místa, co se to stalo? Jak daleko? Něco přes hodinu. Dědek se zachmuřil. Že bych se popálil? bručel. No, tohle už stojí za to, abychom se o to blíž zajímali. Ještě něco? Loupežná vražda, řekl kříž, ale v žadci. Jsem s tím, vybafl Čambal. Podrobnosti. Blíž jsem se o to nezajímal, odpověděl kříž. Zdálo se mi to poněkud z ruky. Nevadí, řekl Čambal. Podíváme se na obojí. Nechte si ten beroun, já sázím na ten žatec. Poručík Blodek zašel za kapitánem Nešporem, který vedl vyšetřování berounského případu. Svěřil se mu se svým podezřením a kapitán ho přijal s otevřenou náročí. S tím by se dalo něco dělat, řekl. Máme dost podrobný popis pachatele. Je to muž vyšší štíhlé postavy, kaštanových vlasů, stáří 45 až 50 let. Dívenku několikrát fotografoval a bavil se s ní. Rodičům nebylo nic podezřelého. Považovali ho za obyvatele některé z blízkých chat a byli na takové pozornosti vůči holčičce zvyklí, poněvadž byla opravdu půvabná. Máte fotografii toho rampase? Mám, vytahoval snímek Blodek. Ale není nejnovější. Popis se ovšem docela zhoduje. Vendovi je 49 a s tou postavou by to taky docela souhlasilo. Těch kaštanových vlasů má ale dost málo. Nešpor si prohlížel snímek. Zdá se, že je to dobrý typ. Záleží na tom, jestli někdo z těch, kteří ho s holčičkou viděli, potvrdí jeho totožnost. Zamyslel se na chvíli a pak řekl. Ale něco se mi přece jenom nezdá. Ten Rampas je chytrý chlap, kasař. Myslíte, že by takovou věc udělal v místě, kde se častěji pohybuje? Přece musí vědět, že byl s holčičkou viděn, že ho dříve nebo později někdo pozná. Taková věc se obvykle neplánuje, oponoval Blodek. Třeba chtěl doopravdu holčičku fotografovat. A najednou mu ruplo v hlavě. A potom nevíme, jestli se chtěl do chaty ještě vrátit. Je možné, že by ji prodal. V každém případě je nutno sehnat nějaký materiál, na jehož podkladě bychom mohli zahájit trestní stíhání, řekl kapitán. Pokud vyjádření svědků nebude jednoznačné, nebylo by špatné získat ty fotografie děvčátka. Kdyby mohl mít v chatě, mínil Blodek. Na to právě myslím, kývnul kapitán. Nechtěl byste se tam se mnou vypravit? Dědek se zakousl do žateckého případu. Zavražděný Tomáš Kodeš byl 33-letý úředník, rozvedený, žil sám v malém rodinném domku a těšil se na okamžik, kdy si sedne za volant nového automobilu. Měl ušetřeno 30 tisíc a seznámil se s mužem, který mu chtěl za tento obnos přenechat svého Fiata. Nelákal na Korešovi zálohy. Chtěl věc vyřídit, jak se patří. Pěkně z ruky do ruky. 24. června přijede vozem do Žadce. Kodeš bude mít připraveny peníze. Prohlédne si vůz a pak uzavřou právoplatnou smlouvu. Tak to bylo ujednáno. Kodeš si dopoledne v záložně vyzvedl 30 tisíc. Avšak smlouvy ani automobilu se nedočkal. Byl udeřen ze zadu do hlavy patrně připraveným zabijákem. A krátce na to zemřel právě uprostřed svého pokoje. Bylo to dobře vymyšleno a nebylo se téměř čeho zachytit. Dědek vstekle uplivoval protože Kodešovi známí nevěděli nic, nebo téměř nic. Pachatele nikdo neviděl a Kodeš ho nikomu nepopisoval. Pochlubil se jen, že bude kupovat Fiata od jednoho chlápka z Plzně. No, na to samozřejmě nelze dát a málo který pachatel udá pravdivě své bydliště. Neví se ani jestli byl v žadci vozem. Kodešově bytě nezanechal nejmenší stopy. Byl na svůj čin pečlivě připraven. Jestli to nebyl Venda, říkal si dědek, nezávidím tomu, kdo tenhle případ luští. Jestli to byl on, vím jedině, že má někde schovaných třicet tisíc a že je nemá doma, ačkoliv nemohl přece tušit, že za ním v půl páté ráno přijdou. Zkusit by se to mělo. Dědek usoudil, že je nutno podniknout výpravu do Rampasova bytu. Soukromý detektiv má svá práva. Do bytu se dostal snadno a zahájil zevrubnou prohlídku. Bezvýsledně. Bojovat s Vendou Rampasem nebylo nikdy snadné ten uměl vždycky zahlazovat stopy jako málo Počkat, vykřikl najednou dědek. Zahlazovat stopy, sakra. Provendu v půl pátý ráno. Byl v pyžamu a lezl do postele. Na ramínku vysely šaty, pod nimi byly vyslečeny boty. To je normálka, každý kasař, když se vrátí z práce, se dá do pořádku, aby na oděvu nezůstaly stopy z pracoviště. A žatec je pracoviště rizikové. To jistě Venda věděl. Čambal popadl Vendovi polobotky a začal je pečlivě prohlížet. Byly vyleštěny, jako by se v nich někdo chystal do plesu. A co dětka nejvíce zaujalo? Byly podrážky. Zřejmě několikrát umité vodou. A navíc načerněné. To není samo sebou. Zabavil boty a s tou poměrně hubenou kořistí opustil byt. Poslal je k expertíze a netrpělivě čekal. Jeho předpoklad se však vyplnil. Z laboratoře mu oznámili, že z rýhy v Podrážce se jim podařilo vyrýpnout kousek červené hlíny. Jejíž výskyt v chmelařských oblastech je běžný. Dědek se zaradoval. Pro něho byl Venda Rampas na lopatkách. Ale založit obvinění z loupežné vraždy na kousíčku červené hlíny není dost dobře možné. Je třeba sehnat něco průkaznějšího. Čambal vstoupil do kanceláře nadporučíka kříže a neodpustil si uštěpačnou poznámku. Tak co? Jak pokračuje pátrání po vilném vrahu Berounském? Asi vás poněkud překvapím, řekl nadporučí kříž klidně. Teď se měl meziměstský hovor. Volal Blodek z Berouna. Prohledali s kapitánem Nešporem Rampasovu chatu a v podkroví za trámem našli... No, hádejte co. Třicet tisíc. Ušklíbl se dědek a zatvářil se znuděně. To je přece jasný jako facka.